Dnešní výlet zavítáme do Pardubického kraje. Jsme u Chrudimi v obci Skuteč a naše cesta začíná tady u koupaliště a jdeme na Žulovou stezku. Naším výchozím bodem našeho výletu je plavecký areál ve Skutči. Od něj vyrazíme po žluté turistické trase přes Kozí Hrádek až ke Kamennému valu, kde dále po žluté budeme pokračovat k vyhlídce lomu Kanion. A pak kolem Novákova jezírka se vrátíme zpět do Skutče. Naší trasou vede naučná stezka s názvem Žulová stezka horkami, která má několik zastávek, které si postupně projdeme. Abychom pochopili, proč právě Žulová stezka, musíme se vrátit do 19. století, kde se v okolí Skutče začal těžit kámen, a to ve velkém. Zlatá éra místním lomům nastala hlavně za první republiky. Zdejší bohatou kamenickou činnost připomíná právě Žulová stezka, která je dlouhá zhruba 4,5 km a vede poměrně nenáročným terénem, zalesněným návrším zvaným Horky. Informační tabule na stezce vyprávějí jednak příběh vzniku a vývoje kamenictví a zjistíte i spoustu zajímavých informací o zdejším lese. Kromě různých ukázek techniky jsou zde i zatopené lomy, které vytvářejí opravdu romantickou kulisu, ale nepředbíhejme. Na této zastávce máme ukázku opracování žuly a ukázku úkrytu pro munici. Není žádné tajemství, že těžba kamene se zde prováděla odstřelem. Nedaleko je i pozůstatek nákladové rampy. Tak, tady máme další zastávku, tady máme torzo jeřábu a podle štítku tady ten stroj sloužil v domu Leštínka. Tady máme Béranovou štípačku, no přiznám se, nechtěl bych tam nechat prsty. Princip Béranové štípačky se zachoval dodnes a slouží právě k tvorbě žulových kostek. Andrusivův lom byl založen v roce 1926, byl zdrojem velmi kvalitního znitého granodioritu. Jehož kousky měly bez problému klidně i 2 metry krychlové. Jak se těžilo, lom se potýkal s hromaděním spodní i povrchové vody a tak bylo nutné tuto vodu odčerpávat čerpadlem s naftovým motorem. Polní drážky nebo také důlní vozíky se používaly hlavně na přepravu vytěženého kamene. Tak, polní drážku máme za sebou, jdeme dál.
Další naší zastávkou je lom Zvěřinov. Jedná se o aktivní lom, ve kterém byla obnovena těžba, takže do jeho blízkosti je vstup zakázán a platí zde i zákaz koupání. Nyní přicházíme k dalšímu zatopenému lomu. Jmenuje se Kaňon, tak se jdeme podívat. Musím uznat, že výhled je to parádní. Lom Kaňon je dnes hlavně využíván ke koupání. Je zde průzračná voda a kamenné stěny vytvářejí překrásnou scenérii. Chtěli jsme se ještě podívat na lom Leštinka nebo taky žulolom. Ten je bohužel v soukromých rukou a je nepřístupný. On totiž slouží pro potápění, takže budeme respektovat soukromí a budeme na další zastávku. Další naší zastávkou je konstrukce z gigantu. Ve skutečnosti jsou to pozůstatky křídel největšího německého stroje druhé světové války Messerschmitt ME 323 Gigant, obřího šestimotorového transportního letounu. Na jaře roku 1945 tak bylo na skutečském letišti seřazeno 8 těchto letounů, které už nikdy nikam neodletěly. Demontovat je začali ještě sami Němci. Mohutné konstrukce letadel využil hlavně skutečský kamenoprůmysl. Konstrukce byly použity ve zdejších lomech jako různé podpěry pro polní drážky, nosníky stožárů a podobně. Spousta letadel skončila také ve šrotu. Další naší zastávkou je Novákovo jezírko a zajímavostí je tohleto zařízení, což je vlastně ovládací kabina střelmistra při odpalu. Novákovo jezírko je pojmenované po hudebním skladateli Vítězslavu Novákovi, který se v tomto jezírku rád koupal. No a to je z dneška vše. Odebírejte nás, sdílejte a zase za týden na dalším výletě. Ahoj.